Takže zdravím všechny Čechy, Slováky, Slezany a Středoevropany, Poláky, Slovince i Maďary, taky Němce a Rakušany. Kousek, možná učíme na rakouské hranici. A jsme tady na čáře a já tady vytyčuju mentální plot. To znamená, že je to plot, který se informačně projektuje v naší mysli a je to pomyslná čára ze žlutých bodů. Udělal jsem tady, já nevím, asi 100 metrů, možná 200 a předpokládám, že za mnou přijdou další, kteří budou pokračovat v mém díle a takhle mezi Českem a Rakouskem a Českem a Německem se vytýčí mentální hranice mezi chaosem a řádem a mezi legalitou a ilegalitou. Protože, jak víme, tak do Evropy vstoupily různé entity a já si myslím, že my jako suverénní národ a národ, který je plně jaksi svéprávnej, tak si o tom může rozhodovat, jak chce, a ne, že nám někdo bude diktovat, koho můžeme a koho nemůžeme přijmout. Rozhodně jsem proto, aby se pomáhalo lidem, kteří jsou skutečně ve válečném konfliktu po tu dobu těch konfliktů, ale nicméně na druhou stránku bych jim chtěl vzkázat, vstupujte na území naší republiky legálně a ne ilegálně, respektujte náš právní řád, protože jsme parlamentní demokracie, která má vlastní jurisdikci a proto si myslím, že můžete projít řádným azylovým řízením. Já osobně jsem ochoten ubytovat jednu syrskou křesťanskou rodinu, která může být u mě na chalupě zadarmo, dokud se nenajde práci a nebo nezajistí nějaký řádný příjem. Takže a pak bych ubytoval, to už jsem nabízel kdysi, 2 rodiny volyňských Čechů, to znamená našich krajanů, kteří jsou taky v podstatě v území, kde je v podstatě válka, najednou už tam jakoby válka není, ale pořád tam je zmražený konflikt a ty vlastně by se mohly navrátit zpátky do vlasti, takže těm bych mohl pomoct, protože máme chalupu a tam bych ty 3 rodiny mohl společně ubytovat a věřím, že by to mohlo fungovat. Takže to jsou takové 2 věci, pomáhat pokud můžeme, pokud na to není síla, ale pokud ty lidi nerespektují legálnost a nerespektují řád, který tady vládne a náš zákon, tak tím pádem je to důvod, proč nepomáhat. A těm, co chtějí za náma přijít jenom proto, že se mají špatně, tak jim vzkazuju jako chlap, že jsem postavil barák, že se umím o sebe postarat a je potřeba makat a bránit si svoje a starat se o to a pak to všechno jde. Takže jestli máte nouzi, musíte se o to postarat, jste mužský a stejně jako o bezpečnost ve svých vlastních zemích a o to, aby tam byly režimy, které vy chcete, ale to si musíte nějakým způsobem vybojovat. My jsme si to v Čechách taky museli vybojovat. Měli jsme tady rakouskou herskou monarchii, jo, jak je ti Rakousko, Ousko, takže dneska máme republiku a jsem na to hrdý. Jsem hrdý na tu zemi, na naši vlast, na náš národ a chci vám říct, že se stydím za ty, co se stydějí a jsem hrdý na to, že sem patřím. A to je vše.